Dobrý den, mé jméno je Martin Lapáček a v naší společnosti zastávám pozici ředitele oddělení, kde pečujeme o klíčové zákazníky. Dnes vám ukážu aplikaci, která vám pomůže s nákupem energií. Energetika má za sebou turbulentní období, kdy ceny energií rapidně rostly i klesaly. Proto je načasování nákupu naprosto zásadní a největší výzvou je vědět, kdy a v jakém objemu energie nakoupit. Jste zodpovědný za energetiku ve vaší firmě? Přesně pro vás jsme vytvořili aplikaci T-nákup Profi, která zjednodušuje a zrychluje proces pořízení elektřiny a zemního plynu formou postupného nákupu a rozkládá tak riziko v čase. Díky jednoduchému designu aplikace nebylo nikdy jednodušší nakoupit ve správnou chvíli. Využijte aplikaci T-nákup Profi, váš nástroj na to, abyste mohli pružně reagovat na vývoj cen a kdykoliv si nakoupit energie dopředu, na měsíc, na kvartál nebo na rok. Identifikujte příležitosti k nákupu v reálném čase a rozhodněte se na základě historických dat a aktuální situace. Líbí se vám naše řešení? Zanechte nám na sebe kontakt a my se s vámi rádi spojíme.